bychom neměli zapomenout na to, že to zemědělství není jenom krajinotvorba, byť je to důležitý, ale zemědělství je tady proto, aby dokázalo vyrobit co nejvíc, nejvyšší procento potravin pro naše lidi. Takže já bych v tom nehledal vědu, jenom bych si přál, aby zvítězil zdravý selský rozum a aby do toho zemědělství mluvili lidi, který mu rozumí. Ahoj přátelé, tak já vás vítám u nové série, která se jmenuje Žijeme jídlem. A tato série je věnována vlastně zemědělcům, věnována všem lidem, kteří vlastně se zabývají potravinářstvím a jsou to lidi, kteří tomu dávají svoji veškerou energii, veškerou sílu a za mnou vidíte krásný hrad Házenburg, takže někdo jste poznal, že se nacházíme v Klapí a my se dneska jdeme podívat do zemědělského družstva Klapí, kde si ukážeme rostlinnou výrobu, živočišnou výrobu a všechno, co je s tím spojené. Určitě to bude dnes zajímavý díl, takže se pojďte podívat se mnou. Tak přátelé, my se nacházíme v Kravíně, jak jste poznali ze záběru. A já tady vlastně nacházíme se v zemědělském družstvu Klapí a mám tady pana ředitele, pana Otakara Šaška. Dobrý den. Já moc děkuji za pozvání, že jsme se mohli přeje podívat. A my si dneska prohlédneme celé tady to družstvo, podíváme se na všechno, uvidíme dojení krav. Říkal jste, že máte živočišnou výrobu, rostlinnou výrobu, takže pan Šašek nám tady všechno poví a my se jdeme na to podívat. Tak a čím se teda všechno tady zabýváte? No, kromě toho, že děláme živočišnou výrobu, která je teda už v tuhle chvíli omezená pouze na chov krav, máme 220 dojných krav, máme samozřejmě odchov mladého dobytka, to znamená telat, a máme taky výkrm bejků z vlastních porodů těch krav, z vlastního telení. Jsme tady v tuhle chvíli v Kravíně, za chvíli se podíváme na dojení. Důležitý u kraviček je to, aby krávy měly klid. Vidíte, že tady všechny, veškeré ležení v podstatě jsou obsazený, čili krávy jsou nažraný a odpočívají. Čekají na to, aby mohli dát mlíko. Zeptám se jenom, že vás přerušu. Sluchátkem dáváte taky? Jako to osm se seno, sluchátka, muziku, pouštíte jim něco zajímavého? Ne, zajímavého jim nepouštíme určitě nic, ale určitě, dneska je to trošku jinak. Ale určitě je potřeba zmínit, že vlastně to pohoda těch zvířat musí být, že jo? Takže určitě, ta pohoda je důležitá a bylo to zvlášť teda v letošním roce, když byly ty vysoké teploty, tak v podstatě neustále tady běžely ventilátory kvůli výměně vzduchu a máme tady vysokotlaký potrubí s jemnýma tryskama, který ze studené vody, kterou čerpáme tady ze studny vedle Kravína, cca 8 stupňů teplou, tak tohle vysokotlaký čerpadlo tady dělá mlhu, takže je tady zvlhčovaný a ochlazovaný vzduch. Protože mají takový wellness. No, neměnili bychom asi, ale určitě se snažíme jim v tomhletom nějak pomoct. Tamhle vidíte ta kráva, jak se drbe na tom drbadle. To jsou takový drbadla, který pokud do něj kráva narazí, tak se začnou ty kartáče otáčet a ty krávy to poměrně často vyhledávají, protože je to pro ně příjemný. Ty krávy ležejí v postýlkách, my nepoužíváme v tomhle Kravíně slámu, ale těm kravám s telem separátem, protože kromě jiného máme taky bioplynovou stanici, a v podstatě přelisováním a jakýmsi odstředěním dochází k oddělení pevných částic z toho fugátu, který jde do koncového skladu. Strukturou je to podobný rašelině a tou stelem ty postýlky. Jsou tady v těch hnojných chodbách oběžní škrabáky, který shrnujou kejdu do kanálů, do jímky a z té jímky to znova převážíme do té bioplynové stanice a je to velmi dobrý, přidáváme tu kejdu ke kukuřici a výrazně to ovlivňuje tvorbu metanu, který je důležitý pro provoz toho spalovacího motoru. Takže je tady jakýsi uzavřený cyklus. Já jsem teda kdysi byl taky v Kravíně a strašně jsem jakoby smrděl. Jo. A dneska mi přijde, že tady máte jakoby
Není to tak, jak to bylo dřív? Přijde mi, že to tady tak nesmrdí. Je to možný, že to je to podestilko a všim tady tím zvířatům? Jednak si myslím, že je to tímhletím, ale ty kravíny dřív taky, tohle rozhodně není jako žádný moderní kravín, ale ty kravíny dneska se staví úplně jinak. Ty kravíny jsou vzdušní, dneska jsou kravíny v podstatě bez stěn, jenom se zatahovacíma sítěma proti průvanu, protože ta kráva se poměrně dobře vyrovná s nízkou teplotou, ale krávě a hlavně jejímu zdravotnímu stavu vadí vysoký obsah čpavku ve vzduchu. A to je to, co smrdělo. A pokud je ta staj vzdušná, navíc vybavená ventilátorama, tak samozřejmě ani ty čichový věmy nejsou takový, jako jsou v těch malinkých chvílech. A co vy to tady máte za plemeno? Máme holštínky černý. Je to plemeno, který proti český strace, proti hnědým kravám je výrazně citlivější na zacházení, ale na druhou stranu má nejvyšší užitkovost. To znamená, od těchto kraviček se dojí nejvíc mlíka. A koukám, co to mají za obojky? Jsou to obojky, které sledují intenzitu přežvikování těch kráv, pohybovou aktivitu plus další věci. Čili funguje to jako jakýsi vysílač, pochlívě jsou antény a údaje dostává zootechnik na stůl do svého počítače, takže jemu to automaticky vyhazuje krávy, kde by se potenciálně mohl vyskytovat nějaký problém, ať v příjmu té krmní dávky, to znamená, pokud by tam byla špatná intenzita toho přežvikování, což je důležitý ukazatel, pohybovou aktivitu a další věci. A samozřejmě to pomáhá při stanovení termínu pro inseminaci krávy. Tam je to velmi důležitý. Takže když vidí na počítači, že jedna kráva se málo hejbe, tak na ní vlítne 23 hejbe se trošku, jo? Ano, jde se na ní podívat, může tam být nějaký problém s nohou, s paznechtem, s něčím jiným, ale vyskočej na něj ty kravičky, které mají nějaký problém. A tady jsem koukal ještě, že jim dáváte krmivo, tady v těch lajnách, nebo jak se to nazývá. Mm-hmm. A já jsem kdysi viděl ve starých kravínech, že tam jezdili s nějakým pohrabávačem, s nějakým autem, nebo nějakou ještěrkou, že to tam hrabali, to máte taky tady takhle uspůsobený? Ne, to nemáme, to je krmný stůl a ty krávy, který žerou, tak samozřejmě odstrkávají, tady je to vidět, vystrkávají to krmení ven. Nastala by situace, že už by na něj nedosáhli. Dřív jsme to dělali taky, že tu jezdil, jak jste říkal, traktor s radlicí, který to přihrnoval. Dneska je to trošku dál, nemáme teda ty sluchátka, o kterých jste se zmínil, ale máme robota, automat, který v určitým časovém intervalu vyjede ze své dobíjecí stanice, objede celý chlív a přistrká to krmení zpátky. Je to přihrnovaný, pak se na to můžeme podívat, je to přihrnovaný šnekem, který se pomalu otáčí, takže on nejen, že to krmení přihrne zpátky, ale znova ho ještě promíchá, protože ty krávy jsou mlsný a dochází tam často k určitý separaci, že si z toho vybírají nějaký věci, čili ten robot jim to znova zamíchá. Koukám, že už máme hodně hodin, krávy už jsou nervózně, pojďme se na to dojení. Jdem to zkusit. Jo, super, tak jo. A co to tamhle máte za cisternu? To vám přiveze naftu? Ne, to není nafta. Přijeli mlíkárna Vohušovice, je to pravidelný svoz mlíka, kdy ráno mezi 7:30 a 8:00 přijíždí cisterna a sváží včerejší večerní a dnešní ranní dojení po vychlazení v bazénech a mlíko jde na zpracování. Aha. Tak tady máte ty kravičky, jo? Jo, tady je ta dojírna, tady se získává to mlíko. Dobrý den. Běžte si to zkusit. Můžu si to i zkusit, jo? Tak si jenom zkusit podojit krávu. Naučíte mě to. Takže za vás už je tady dojít stroje, už tady nemáte dojičky, který to sami ne, dojí. Ne, my máme 220 kráv a to už by v podstatě ručně ani dojít nešlo. Čili máme tady dojírnu, ta dojírna je poměrně moderní, samozřejmě je tady důležitá ta obsluha, hygiena toho vemene, očištění, aby nedošlo ke kontaminaci těch struků a následně teda toho mlíka, což by byl problém při zpracování, tady je nějaká neklidná.
a jinak v podstatě většinu toho, co je pak tady potřeba, tak vykonává ta dojírna. Je to napojený na počítač, každá kráva má svůj obojek, čili ta obsluha té dojírny ví, která kráva sem přišla a plus minus v jakým je zdravotním stavu. Ty obojky pomáhají taky vyhledávat říjí u těch kráv a pomáhají nám k tomu, aby byl stanovený termín inseminace, inseminace té krávy. A kolik takhle ta kráva toho porojí denně? My máme tu užitkovost u těch dojených krav lehce přes 30 litrů na den. A to se dojí jednou denně, jo? Nebo dvakrát? Ne, dojili jsme třikrát denně dřív, od toho jsme odešli, dojíme dvakrát denně, dojí se večer a ráno následujícího dne a pak je to mlíko po vyvážení odvážený k dalšímu zpracování. Takže tady se to ani nedostaví, když máte 200 krav, to tady musí jet celý den vlastně, když to vemu. No úplně celý den to nejede, ale velká přestávka k tomu není. Je důležitý, aby mezi těma jednotlivýma dojeníma byla plus minus stejná časová mezera, tak aby bylo vyrovnaný to dojení. A tady jsme viděli, dodojila, ten automat pozná, že kráva je vydojená, vemeno je prázdný, automaticky se odpojí. A co to tady máte za nádrže? To je na tom léko? Tady jsou tanky na mlíko, pako se tomu říká, a jsou to nádrže, každá má v obsah 5000 litrů. To mlíko z dojírny přijde do toho tanku, schladí se a následně je přečerpávaný do cisterny, která ho odveze k zpracování do mlíkárny. To se musí chladit určitě ta nádrž, ne? Určitě, je to chlazený, zase jsou tady nějaký nároky na hygienu a musí být to mlíko schlazený. Super. Teď si necháme nadojit trošku mléka a ochutnáme. Děkuju. Je ještě čerstvější mléko než tohle? Ne. Už to asi neexistuje čerstvější. Tak ochutnáme. To je žrádlo, přátelé. To je pořádný mlíko. Tak pane ředitele, my jsme tady viděli všechno tu živočišnou výrobu, ale vy se zabýváte i rostlinnou výrobou. Co teda všechno děláte? My se zabýváme rostlinnou výrobou, hospodaříme asi na 19 090 hektarech. Je potřeba říct, že rostlinná výroba je ta část našeho podniku, která vydělává na všechno ostatní. Tu živku, kterou jsme viděli, tam se pohybujeme každoročně 1 až 2 miliony ve ztrátě. A teď jsme tady v sadech, který děláme zhruba na 650 hektarech. Sady máme, bych řekl, docela moderní. Je to na konstrukcích, máme tady kapkovou závlahu, ale ty sady jsou podobný problém, jako je živočišná výroba. My na těch sadech v posledních 4-5 letech vyrábíme každoročně ztrátu 2 až 4 miliony korun. Je to způsobený tím, že není odbyt pro český ovoce, velmi těžko se dostáváme k velkoodběratelům, anebo za ceny, který nejsme schopni akceptovat. Nepokryjou nám výrobní náklady. A to je ten zásadní problém. Proto uvažujeme o tom, že snížíme možná výměru sadů na polovinu. To, co tady vidíme, tak to je odrůda šampion. Sám vidíte, kolik jablek leží na zemi. A v tom letošním roce je v těch jabkách ta otázka úplně klíčová nebo krizová, protože jsou obrovský problémy s odbytem té produkce. Čili my jsme v letošním roce poprvé přistoupili k tomu, že pouštíme do sadů lidi na samozběr. Kdokoliv si může přijít načesat, zaplatí 15 korun za kilo a odnese si jabka. A vzhledem k tomu, jaká je situace na trhu jablek, hlavně z Polska, tak čeští velkoodběratelé nemají zájem o naše ovoce a neumím si představit, že bychom za poměrně velkých nákladů to ovoce sklidili, skladovali do jara, na jaře otevřeme sklady a nikdo to nebude chtít. Takže oči od toho trošičku bolej, samozřejmě z toho nemáme radost, ale smířili jsme se s tím, že velká část úrody zřejmě zůstane pod stromama a vůbec se nebude sklízet. Což je smutný, teda. To je smutné.
Takže teď jsme tady v odrůdě šampion. Já vám, Honzo, tady utrhnu jedno jabko. To jsou nádherný jabka. Ochutnejte. Tycha, to je hele. A smutnou skutečností je, a to bych chtěl požádat asi taky všechny, podívejte se na to, co dokážeme vypěstovat, a pomozte nám v tom, abychom to dokázali obchodovat. Přátelé, takhle dobrý jabko jsem dlouho neměl. Šťavnatý. A musím vám teda říct, že radši vemu ty moje děcka od počítače. Zajedeme sem do těch sadů. Jestli vidíte tady tu krásu pod tím Házenburkem, vyvenčím děti. Máme tady lokální prostě výrob nebo produkt. A prostě radši podpořím tohle, než chodit do marketu a kupovat z ciziny jablka. Prostě nedává mi to smysl, když tady máme takový krásný jabka v té české zemi. Pane řediteli, já jsem slyšel, že ještě dáte jednu záslužnou věc, že vlastně věnujete část svých produktů potravinové bance. Dohodli jsme se v letošním roce s potravinovou bankou na tom, že si potravinová banka zajistí česání, a co si načešou, tak si od nás odvezou. Je to samozřejmě motivovaný tím, aby se to ovoce dostalo k těm, kteří ho potřebují a kteří na něj z nějakých důvodů možná nemají. A samozřejmě nám to částečně řeší i nad úrodu letošního roku a s tím spojený problémy s odbytem jablek. To je super, každý by takových lidí bylo víc. Určitě. Honzo, tady bych vám ještě chtěl ukázat nějakou věc, do které jsme se pustili zhruba před 11 rokama. Je to bioplynová stanice, instalovaný výkon 540 kW, takže je to taková spíš menší nebo střední. Funguje nám to dobře. V tuhle chvíli i po těch letech máme ještě zhruba 22 milionů úvěr, který musíme splatit, ale myslím si, že vzhledem k těm cenám energie ta bioplynka, kterou my krmíme kukuřicí, potravinovejma zbytkama, pečivem, a přidáváme do toho kejdu z toho kravína, kde jsme se byli podívat. Takže je to takovej uzavřený cyklus. Co nám leží na srdci v tuhle chvíli je to, že nedokážeme plně využít odpadní teplo, který tady vzniká. Je tady 620 kW tepelného hodinového výkonu a velkou část toho, nebo část toho, pouštíme do vzduchu. Využíváme to k vyhřívání, k vytápění haly a k sušení obilí a ostatních věcí v době, kdy je to sušení potřeba. Myslíme si ale, že by se to teplo mělo využít téměř všechno. Zkrachoval nám tady projekt vytápění obce centrální, a zabýváme se teď myšlenkou vybudování skleníků na rajčata, okurky, papriky, který by byly vytápěný odpadním teplem z bioplynové stanice. To je krásný. A zeptám se teda, jestli jsme si dneska všechno tady prošli, na co se tak nejvíc tady pyšný u vás? Já osobně si myslím, že můžeme být pyšní na to, jakým způsobem se chováme ke krajině. Začali jsme se těma věcma zabývat dřív, než to začalo být populární. První větrolamy a první rybníky jsme začali dělat v roce 1994. Vybudovali jsme asi 15 kilometrů na dílku větrolamů podle polních cest, silnic. Rozpůlili jsme některé velké hony dřív, než se o tom začalo mluvit. A vybudovali jsme tady 3 rybníky ve spolupráci s meliorační správou v Ústím nad Labem o celkový výměře asi 19 hektarů. Čili dovolím si tvrdit, že od nás žádná voda do Ohře, do Labe a do Německa nevoteče. Všechno zůstane tady, všechno se tu zasákne nebo odpaří. A pane řediteli, ještě se ptám, jak byste si představoval takovýto zemědělství podle vás? Jak by to mělo fungovat? Jak by to mělo být? Já si myslím, že bychom hlavně měli vzbudit zájem nejen veřejnosti, ale hlavně mladých lidí, aby to zemědělství pro ně bylo atraktivní, aby chtěli v zemědělství, případně v potravinářství pracovat, aby se to stalo jejich životním posláním, nebo aby je to prostě bavilo. Chtěl bych věřit tomu, že zvítězí zdravý rozum. Nehledejme v tom zemědělství a kdekoliv jinde nějaký velký složitosti. Ty věci zas až tak složitý nejsou. Já si myslím, že zásadní problém, který dneska je ten, že do zemědělství mluví každý, protože si každý myslí, že mu rozumí,
a že se zemědělci dělají na malý a velký. To je nesmysl. To je hrozný nesmysl. Pojďme říct, jestli je někdo dobrý nebo špatný, jestli se někdo chová nebo nechová zodpovědně ke krajině. Já osobně nevím, jestli my s našimi 2000 hektary jsme malej, střední nebo velký podnik, ale dovolím si tvrdit, že se o krajinu staráme, staráme se o lidi, staráme se o zvířata, staráme se tady o svý okolí a hlavně produkujeme potraviny, protože bychom neměli zapomenout na to, že to zemědělství není jenom krajinotvorba, byť je to důležitý, ale zemědělství je tady proto, aby dokázalo vyrobit co nejvíc, nejvyšší procento potravin pro naše lidi. Takže já bych v tom nehledal vědu, jenom bych si přál, aby zvítězil zdravý selský rozum a aby do toho zemědělství mluvili lidi, který mu rozumí. Já jsem moc rád, pane ředitel, že jsme tady mohli být, že jste nás tady hezky provedl. Ať se vám daří. Jsem rád, že jste takhle srdcaři, jako jste vy. Takže my jsme se vrátili ze zemědělského družstva Klapí a teď si vyrobíme něco z těch jejich surovin, protože jsme si přivezli pěknou porci mléka a přivezli jsme si i ty vynikající jablíčka, takže my si z nich dneska uděláme a uděláme si z nich palačinky na sladko a palačinky na slano. Takže my si tady za mnou uděláme na grilu ty palačinky na pánvise a pak si ukážeme, čím to naplníme. Jak tu sladkou variantu, tak tu slanou. Tak jo, můžeme jít na to. No a samozřejmě, když budou palačinky na sladko, tak do nich dáme jablíčka, který si skaramelizujeme s cukrem. Se skořicí. Nyní si děláme náplň do těch našich palačinek slaných. Rozhodli jsme se pro krutí maso, takže máme krutí masíčko. Samozřejmě, že jsme spěnili cibulku do zlatova hezky na másíčku, pak si tam dali to masíčko, sůl, pepř a přidáme tam potom ten náš špenát a dáme to do pekáče a necháme to hezky zapít se sýrem. No a pak si uděláme ještě tu sladkou, to si taky pak ukážeme, tak už se nám dá jablíčka hezky s cukříkem. Takhle máme maso připravené a jdeme plnit ty naše palačinky hezky na slano. Máme tam špenátek, máme tam masíčko, trošku smetany, nic složitého. A teď každou tu palačinku budeme jednu po druhé hezky plnit. Takže do každé palačinky si dáme sýr, tak a dáme si tam to naše maso. Samozřejmě se špenátkem hezky, můžeme tam ještě přidat, uděláme si to pořádně bohaté. No a když to takhle máme, tak to jenom jednoduše zabalíme jako palačinku. Jsme venku, nebudeme si špinit další nádobí, takže teď je potřeba nastrovat si ten sýr, můžete i na největší tady díry. Tak, teď tam dáme smetanu. Zbylo nám vlastně z toho, jak jsme dělali to maso. Teď to promícháme a můžeme to dát do toho našeho pekáčku. Celý to tam takhle dáme. Hezky to tam nasteleme. A není nic jednoduššího, než to dát do grilu nebo do trouby. Zapečem to a pustíme se do toho. Tady se nám krásně už zglazovaly jablíčka. My tam přidáme ještě skořici a máme na palačinky sladké. Podívejte se na to. Takhle jsme to potřebovali. Hezky nám to skaramelizovalo. Kdo má víc rád, tak si může udělat víc. Já jakožto otec dvou dětí nemám čas pořád dělat stejky, takže proto si dneska dáme ty palačinky. Takže my si tam dáme ty naše jablíčka zglazovaný s cukřikem hezky. Tak, samozřejmě, že nezapomeň na skořicový cukr. Samozřejmě tam musíme dát tu smetanu. A už tam zaprášíme cukrem a jdem do toho. Z toho mlíčka čerstvého to bude úplně... Jednou za čas člověk musí to maso trošku vyměnit za sladkou věc. Takže sladké máme za sebou a teď se vrhneme na ty slané, na slano, s masem. Ta vůně, škoda, že se to nedá přenést obrazem. Takže jelikož má mistr Málek hlad, ale ještě se do toho pustit nemůže, protože my si to zrekapitulujeme nejdřív. Takže máme tam 3 palačinky, naplněný krutím masem se špenátem, sůl, pepř, smetana, 2 plátky sýru v každé palačince. Navrch jsme nastrouhali opět sýr a zapekli jsme to se smetanou ještě.
ty bláho. Připomíná to trošku lazáně samozřejmě, jo? Někomu to může připomenout lazáně. A nechte se zmást, jsou to palačinky. Přátelé, to je tak dobrý, že já se s vám musím pomalinko rozloučit, protože já tam mám nějakou prácičku. Takže se uvidíme u dalšího dílu. Takže nezapomeňte opět sledovat další díla, budu se na vás těšit. Ahoj.